Během posledních několika let došlo v České republice, která je považována za jednu z nejateističtějších zemí v Evropě, k poměrně paradoxnímu jevu. Spojení křesťanské hodnoty se stalo jedním z nejskloňovanějších úsloví vůbec. Braňme křesťanské hodnoty, hlásejí čeští fašisté, v podstatě bez ohledu na hnutí, ke kterému se hlásí. Jejich křesťanství má ale opravdu podivuhodný ráz. Kromě politiky vylučování a nábožensky podmíněné nenávisti je velmi silně zaměřeno na podporu tzv. Tradiční rodiny. Okamurova SPD ve svém volebním programu uvedla, že za základ rodiny považuje tradiční svazek muže a ženy a odmítá propagaci a podporu názorů a chování, které ohrožují fungování rodin a výchovu dětí v rodině. Tomia Okamuru můžeme také zahlédnout kdekoliv, kde se bojuje proti rovnosti žen a mužů, proti rovnoprávnosti stejnopohlavních párů nebo respektu k tělesné integritě žen. Je pravidelným účastníkem pochodu pro život nebo okultistických setkání zhrzených bílých a heterosexuálních mužů, kteří na nich oplakávají svou někdejší moc. V konzervativním pojetí znamená slovo rodina základní jednotku společnosti skládající se z muže, ženy a jejich potomků. Základní jednotku, jejímž pojivem často jsou, spíše než láska a partnerství, jasně definované role, výlučně pokrevní vazby a zautomatizované rituály. A také jednotku, která kontroluje a je kontrolována. Je až zarážící, jak antifeministické je celospolečenské hnutí, které svou rétoriku postavilo na ochraně žen před takzvanými nadrženými barbary, jak říkají válečným uprchlíkům, jak je konzervativní a tradicionalistické. Každým svým slovem vybízí k instrumentalizaci partnerství a rodinných vazeb. Představí rodinu jako uzavřenou jednotku, určenou k hromadění jmění, uskutečnění jasně rozdělených mužských a ženských úloh, plození dětí ve smyslu pouhého předání genetické informace a neměnných kulturních stereotypů. Toto pojetí diskriminuje všechny, kteří žijí v netradičních rodinách. Samoživitele a samoživitelky, sirotky a vdovy, stárnoucí rodiče, singles a páry, které se rozhodly nemít děti. Ze samotných tradičních rodin tvoří zamčená vězení, ve kterých velmi brzy není možné dýchat. Odmítáme toto pojetí jako křesťanky, jako feministky, jako ženy, ale především jako lidé. Vnímáme nutnost zachovat základní lidská společenství jako otevřené a solidární jednotky. Pojem rodiny nemůže být vykládán pouze patriarchálními fašistickými vůdci. Rodinami jsou také mnohogenerační společenství, stejnopohlavní vztahy, do rodin mohou patřit také blízcí známí, adoptované děti nebo hosté. Komunity a kolektivy, které tvoříme, se nám mohou stát rodinami. Pouta našeho společného boje za lepší svět jsou silnější než naše geny. Ultrapravicové hnutí chce skrze kontrolu nad rodinou kontrolovat celou společnost. Představit liberály jako zlobivé děti. Všechny nedostatečně schopné černé ovce vykázat mimo jejich dokonalá společenství. Odmítáme toto feudální pojetí. Odmítáme stavět svoje lidství na příslušnosti k čistší rase nebo produktivnější části společnosti. Naše solidarita tvoří naše lidství. Odmítáme být pouhými figurkami ve hře autoritativních sobeckých sadistů. Nevěříme v cestu k lepšímu světu dlážděnou fašistickými výroky autoritativních vůdců. Odmítáme při své cestě k prosperitě šlapat po hlavách chudých. Nevzdáme se svojí solidarity. Nevzdáme se svých svobodných rodin. Nenecháme sociální témata fašistů. Nechali jsme fašistické názory, aby zaplnili naši společnost, ale nyní se stavíme na odpor.